První morče do vesmíru vzletělo roku 2023, ale napadlo vás, že i spousta pokusů bylo předtím? Jeden vám ukážu. Příběh, který vám chci ukázat, má tragický konec. Kosmonautem tohoto letu byl prapraprapraděd současného kosmonauta Puipuje. Je 1 hodina odpoledne a raketa vzlétá z amerického kosmodromu. S morčetem do kosmu letěl i kosmonaut Roger. 5 minut před nehodou. Ničím nerušená raketa okamžitě vzlétá. Raketa se rozdělila na 2 části. Rozpadá se a hořící začíná padat na zem. Po výbuchu rakety Roger oddělí kapsly a okamžitě zapíná padák. Morče i kosmonaut po přistání kapsly vylezli živí a zdraví. Obou kosmonautům se okamžitě přihrnuli novináři. Nyní vám pustím hlasový záznam odpovědi morčete. Zoologové přeložili. Bylo strašný, ale jedna hlavní otázka. Kde je můj